Karlovarský festival světla se po svém prvním ročníku dočká pokračování. Téma bude jiné, ale rozsah by se měnit neměl. Na začátku září tato audiovizuální show přilákala do centra města širokou veřejnost a ukázala některé z dominant v neobvyklých souvislostech. V letošním roce festival světla u příležitosti výročí 70. narození Karla IV. Měl obrovskou odezvu, pozitivní, byly tam 10 000 lidí během těch dvou dní a my vnímáme to, že to je věc, která může se stát tradicí a může být jedním ze středobodů celé sezóny v Karlových Varech. Proto jsme se domluvili na tom, že určitě budeme festival světla pořádat i v dalších letech a zároveň bychom rádi, abychom se finančně na něm podíleli s dalšími partnery. Už máme příslip od kraje. Samozřejmě jsme žádali na Czech Turismu o podporu a rádi bychom do toho zapojili i privátní subjekty. Trasa od Alžbětiných lázní kolem termálu přes kolonády až k Císařským lázním nabídla celkem 8 zastavení. O tématu festivalu se jedná, ale počítá se, že se opět odehraje v centru města. Já si myslím, že ta osa zůstane, to znamená, to je to lázeňské území od Alžbětiných lázních až po Císařské lázně a samozřejmě se můžou změnit, nebo se změní určitě ty objekty, se kterými se bude pracovat, anebo i místa, kde budou nějaké další světelné atrakce, jako třeba teďko byla světelná vodní stěna před divadlem, další takové vizuální projekce můžou být na dalších místech. Celkové náklady na letošní ročník byly ve výši 1 800 000 korun.